Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V Anině proběhl 7. ročník Mezinárodního sklářského sympózia. Zapojili se školy z Valašského Meziříčí a z německého Rheinbachu. O víkendu byla přítomna veřejnost. Přímo u sklářské pece bylo možné sledovat, jak vznikají díla nejmladší generace sklářských výtvarníků. Celé sympozium trvá již od úterý, nicméně první 3 dny je připraven program pro studenty, aby poznali okolí sklárny a sklářskou historii Šumavy, a samotná realizace potom probíhá od pátku do neděle. Podařilo se nám pozvat 2 školy, jednu z německého Rheinbachu a druhou z Valašského Meziříčí. Žáci těchto škol, stejně jako v předchozích letech, mají připravené své projekty, které zde potom u nás na Huti a na Brusílně realizují. Již 7. ročník se nám podařilo zorganizovat především za podpory Česko-německého fondu budoucnosti a podpory Plzeňského kraje. Máme zde 4 studenty z každé školy plus 1 pedagoga. Zastupujeme tady Střední umělecko-průmyslovou školu sklářskou z Valašského Meziříčí, tedy školu jedinou na Moravě. Přijeli jsme na pozvání paní doktorky Jitky Lníčkové, díky které tato akce vlastně je pořádána, za což jsme moc vděční. Studenti dostali zadané téma Zvedl se vítr, takže jako zpracovávají to téma jednak na tvarech užitých, což jsou nějaké vázy, mísy, ale šli jsme i dál a zpracovávají i jako samostatné objekty ze skla. Samozřejmě snažím se v první řadě po dobu sympozia pomáhat hlavně svým studentům, protože potřebuji, aby se posouvali dál. V poslední chvíli nějakým způsobem jsem ještě vyvzoroval nějakou věc, tak je na stejné zadané téma. Je to volný objekt, kdy vlastně nějaký vír zvedá skleněné střepy ze země. Kolegové z německé strany přijeli z Rheinbachu, což je mezi Bonem a Belgií. Obě školy mezi sebou dělí vzdálenost přes 1000 kilometrů. Jejich zástupci se teď sešli na Šumavě. Wir sind gekommen, um zu erleben, wie hier in dieser Ecke von Böhmer Wald Glas geblasen wird und wie die Ursprünge sind. Přijeli jsme, abychom zažili, jak se v této části Šumavy pracuje se sklem a z jakých tradic tady vyrostla sklářská výroba. Zajímá nás to i proto, že i naše škola vzešla z českých kořenů a tady se s nimi můžeme setkat a poznat živé české sklo. Je to tady báječné a skvěle organizované. Absolvovali jsme pěkné výlety na české i bavorské straně hranice. Pracovali jsme tu s českými skláři. Nápady se z části rodily až na místě. Žákyně si velice dobře porozuměly s českými studenty. Vzájemně si pomáhali, učili jsme se všichni jeden od druhého, to bylo důležité a naprosto skvělé. Wir haben gelernt voneinander. Ganz wichtig, ganz toll war das. Oder ist es noch? Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. To, co bych tak asi vzkázal divákům televize Film Pro. No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.